tu, jo. Eliško, jak se dneska máš? Dobře. Eliško, to je krásný, jak se jmenujete obě Elišky, já nemusím říct, jakože, že vás popletu dohromady. Na tebe se zeptám, hele, jak bylo těžký vymyslet kostýmy, jestli jste se shodli hned, anebo jestli jste se dohadovali na barvě, na tvaru, co, Eliško? Na barvě jsme se shodli hned a zbytek nám dělali mamky. Takže jste se vlastně ani kvůli tomu nemohli pohádat, protože to za vás rozhodly mamky. I kdybyste se chtěli pohádat, tak jste prostě nemohli. Jak jste se vydali jako dohromady? Koho to napadlo, že zrovna vám dvěma